A u telefonu je Pavel Telička, europoslanec za hnutí ANO. Zdravím vás, dobré odpoledne. Já vás dobré odpoledne. Tak jak hodnotíte, pane europoslanče, to, co bylo vyjednáno v Bruselu na summitu s Tureckem? Je to skutečně plán, který může zbrzdit tu migrační vlnu? Tak určitě je to jedna z cest, jak migrační vlnu dostat pod kontrolu. Ostatně jsem toto kdysi do svého konceptu, který jsem ve věci zpracovával, zahrnul a jsem rád, že se tento krok podařil. Uvidíme, jak bude implementován, ale rád bych zdůraznil jednu zásadní skutečnost. Nelze od toho očekávat, že tím bude zajištěna ochrana vnější hranice Evropské unie. Proto říkám, je to jeden z kroků, je to důležitý krok, ale myslím si, že nesmí být vnímán jako ten krok jediný či zcela klíčový. Ano, chápu. Možná by stačilo, kdyby Turecko zasáhlo proti převaděčům. Dokáže to? Narážím na kritiku řeckého premiéra Tsiprasa v tom smyslu, že Řecko není něčeho takového schopno. Respektive, pardon, Turecko. Turecko. Víte, pro mě je to těžké hodnotit, protože člověk si už asi nedokáže ani uvědomit ty masy a ty nejrůznější cesty, ale v každém případě Turecko je v oblasti bezpečnosti vyspělou zemí, je vyspělou zemí v oblasti ochrany svých vlastních hranic, jejich bezpečnostní složky jsou kvalitní, takže zcela jistě to může být, bych řekl, celkem efektivní, ale zda dokáží rozbořit, zničit tyto přivaděcké sítě. To neumím odpovědět, to prostě by bylo věštění z křišťálové koule. Ale každopádně může to být citelný zásah do infrastruktury těchto zločineckých organizací, to určitě ano. Vidíte v tom plánu dostatečnou jistotu pro Evropskou unii, že ty 3 miliardy dolarů, které chce investovat na pomoc Turecku, půjdou tam, kam mají, že bude mít dostatečný dohled nad tím, kam ty peníze půjdou? Víte, když se podíváme do samotného plánu nebo do závěru z jednání summitu, tak vyrozumíme, že takto podrobně nejsou ustanovení řešena. Je evidentní, že po této dohodě na politické úrovni a po dosažení plánu bude muset být ještě mnohé předmětem jednání na technické úrovni. Takže já budu doufat a určitě i z pozice poslance Evropského parlamentu budu vyžadovat, aby Evropská komise byla připravena přijmout veškeré opatření k tomu, aby skutečně tyto prostředky byly vynakládány tam, kde mají být, aby byly vynakládány efektivně, aby to prostě nebyl čistě finanční transfer, za který sice si v úvozovkách vykoupíme větší bezpečnost, vykoupíme zpomalení vlny, ale musí to být skutečně 100% efektivní z hlediska vynaložení těch prostředků. Takže určitě toto vidím jako klíčový kol pro komisi a pro nás Evropský parlament, pro jeho kontrolní funkce, jak by snad. Ještě jedna věc, jak se díváte na ten plán Německa přijímat uprchlíky přímo z Turecka, takže by si členské státy na základě dobrovolnosti ty vybrané uprchlíky přerozdělovaly. Je to dobrý plán? Může to být impuls, signál pro uprchlíky do Evropy, nechoďte na vlastní pěst, vyplatí se zůstat v Turecku? Tak určitě ta motivace tam je, ten signál tam je a nesporně z tohoto hlediska je to spíše z kategorie těch signálů, které jsem kdysi požadoval. To znamená, abychom dávali signál, že ilegální migrace, ilegální překračování hranic Evropské unie se nesmí vyplácet, takže z tohoto hlediska dobře. Položme si však otázku, jestli je to ta správná cesta, jestli samotný ten fakt, že se de facto do jisté míry Evropská unie fragmentuje, být na dobrovolné bázi, ale že vzniká nějaká skupina prozatím 8 zemí, že dokonce se samostatně scházejí. To mi trošičku zapadá do kontextu nedávného prohlášení kancelářky Merkelové, která prostě vyhlásila všichni jste vítáni. A já se domnívám, že toto, jako prakticky jakékoliv další související otázky, patří jednoznačně na program Evropské unie jako celku, to znamená na summit, případně na zasedání rady. A pak si dovedu představit, že závěrem bude, že některé země se dobrovolně k tomu nechtí přihlásit. Ale myslím si, že institucionálně toto není už nikoliv na poprvé od německé kancelářky a od německé vlády zrovna šikovná cesta. Já si myslím, že naopak bychom měli maximálně se snažit zabránit další fragmentaci a polarizaci Evropské unie a to myslím i institucionálně či procedurálně. Říká europoslanec Pavel Telička. Děkuju, přeju hezký den. Já vám přeju hezký odpoledne.